30 byla ve čtvrtek pro Bonipuery významným číslem, plánovali proto pozvat 30. května 30 významných absolventů. Zájem o vystoupení byl ale takový, že se jich nakonec samo přihlásilo 2x tolik. Sbor spojil síly i s Filharmonií Hradec Králové, se kterou se cvičil Dvořákovu mši v D-dur. V první části vystoupí samostatně Bonipuery a budou zpívat ještě operu Dioklecián nebo výňatky z opery Dioklecián a ještě Reichovo Te Deum. Součástí programu bylo i vystoupení dvou významných solistů, Mariána Krejčíka a Jakuba Kubína. Ten je v současné době nejen zpěvákem, ale působí i jako hlasový poradce sboru. Bonipuery tady zpívám jako tenor, budeme zpívat Persla Diokleciána, tam mám pár solových pasáží a právě i Antonína Dvořáka D-dur mše, tak tam taky zastupuju roli tenora. Bonipuery vystoupili pod taktovkou zkušeného dirigenta a sbormistra Marka Štrincla, který v minulosti působil jako koncertní mistr Severočeské filharmonie. Vystudoval dirigování na Pražské akademii múzických umění a hru na violončelo na akademii v Drážďanech. A jak se mu vlastně s Bonipuery spolupracovalo? Pro mě je to velice inspirativní. Já osobně to mám rád, když vlastně mám veliký počet a dávám tomu počtu nějakou formu, nějaký tvar a je krásný, když vlastně můžeme vzájemně spolupracovat a vytvořit právě něco zajímavého. Oslavy 30. výročí sboru budou pokračovat i příští týden samostatným koncertem. Na něm se budou podílet všechna přípravná oddělení a řada zajímavých hostů. Pozvání přijal například Felix Slováček, Radek Houška, Televize V1.